Ahojte, vítám tě u tohoto videa a v tomhle videu to jsou teda moje fotky s lopasem. Every time you come around, you know I can't say no. Every time the sun goes down, I let you take control. Takže tohle je teda konec tohoto videa. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud ano, můžete nechat like. A do komentářů bych byla moc ráda, kdybyste mi napsali, která fotka se vám líbila nejvíce. Takže mějte se krásně a ahoj!